Průmyslová zóna v Mošnově se může chlubit další novinkou. V třídícím centru balíkovny byl v pondělí 11. března do ostrého provozu uveden nový balíkový stroj, největší v České republice, který je schopen automatizovaně vytřídit až 13 000 balíků za hodinu. Česká pošta mění logistiku balíků pro celou Evropu. Je tak další firmou, která využívá strategické umístění mošnovské zóny s leteckou, železniční i silniční přepravou. Areál v Mošnově, největší investicí v moderní historii České pošty ve výši stovek milionů korun. Balíkovna chce prohloubit spolupráci s Polskem a Slovenskem a zrychlit zpracovávání velkých objemů zahraničních zásilek z Asie. Ten trend by měl být jasný, znamená, mělo by to vést ke zkvalitnění logistických služeb, to znamená, ta samotná přeprava mezi odesílatelem a adresátem by se měla zrychlit, takže kvalita služeb by měla jít nahoru, tak to je ten koncový zákazník, řekněme. No a pak samozřejmě míříme na toho zákazníka, který je na vstupu, takže my si slibujeme tady od toho centra, že budeme schopni oslovit další velkopodavatele a ukázat jim, že jsme schopni přepravovat jejich zásilky tak, jak potřebují. Na ploše téměř 30 000 metrů čtverečních je možné denně třídit až 300 000 balíků. Kapacita skladování je téměř 1 000 paletových míst. 95% balíkových zásilek už zvládne rozstřídit moderní třídící stroj. Tento stroj na třídění balíkových zásilek vytřídí za jednu hodinu provozu až 13 000 zásilek. Pracuje na 8 vstupech, které obsluhuje celkem 55 zaměstnanců a dokáže vytřídit balíkové zásilky až na 60 směrů. Třídíme zpravidla na odpolední a noční směně, když se nám sváží balíkové zásilky z této oblasti. Jak jsem řekl, tento stroj je velice výkonný, je nejvýkonnější v celé České republice. Před měsícem byl zahájen zkušební provoz a od 11. března se tu jede na ostro. Balíkovna očekává, že se v letošním roce vytřídí v Mošnově díky navýšené kapacitě až 20 milionů balíkových zásilek. Vstup na tu linku zajišťuje 8 takových vlastně základních jednotek. Výhodou je, že ty linky, které vidíte za sebou, umožňují vysunutí přímo až do kamionu, to znamená, je možné vykládat z kamionu přímo vlastně do třídící linky. Vytříděné zásilky jsou potom manipulovány na gatey a odjíždí vlastně do ostatních logistických uzlů. Balíkovna provozuje 8 logistických uzlů v rámci republiky a během noci sem přijíždí opět vozidla vlastně se zásilkami, které jsou vytříděny na jiných gatech a dochází k třídění ve druhé etapě a to třídíme na jednotlivá balíková depa, bylo vlastně 3 kraje. Počet zásilek nám každoročně roste, v současné době se přibližujeme hranici 60 milionů zásilek za rok a balíkovna staví na tom, že se snaží zásilky doručovat v režimu D+1, to znamená opravdu je klíčové, aby zásilky byly přepraveny během jedné noci ke svým adresátům. Česká pošta odbaví na Moravě přibližně 117 000 zásilek denně. Nové logistické centrum v Mošnově umožní toto číslo zdvojnásobit. To si vyžádá ale i novou pracovní sílu. Přesunou se sem další třídící centra se zastaralým vybavením. Ještě v průběhu roku převedeme zpracování balíkových zásilek z třídícího centra v Ostravě. Samozřejmě adekvátně k tomu přibydou tady v tomto třídícím centru i zaměstnanci, aby jsme pokryli celkovou zátěž, která ve vánočním provozu nebo v tom zvýšeném provozu bude čítat až 300 000 balíků. V rámci probíhající transformace by se měla balíkovna oddělit od České pošty k 1. lednu 2025.